Zdravím lidi, my vás tady vítáme opět s Visitorem. Čau. U našeho v pořadí 8. dílu Vinyl Fantasy. My jsme minule skončili vložením 2 CDček vlastně do Jukebox Monumentu. A protože mě tady vadilo, že jsme nemohli odevírat truhly, tak jsem nám dal OPčko, který nám jako nic nám nedává, nemůžeme se na sebe teleportovat nic, ani nekopem instantně, jediný vlastně, že můžeme už do těch rezidencí, takže vlastně tohle tam bylo v každý bedně 5 minecartů a jeden Potion of Swiftness, bylo to vlastně v každém, tady jsme si vzali 2 vozejky, tady je to samý, dobrý. Takže my teď pojedeme do areji číslo 1, a uvidíme, co nás bude čekat. Jeď. Hej, mě to ujelo. Nic. Ne. Já to stihnu. Dobře, sedím. Už mi chybí chunk, nebo tu nejsou koleje. Jo, chyběl chunk. Dobrý. A určitě vjedeme do stejné pasti, jako jsme vešli. Zase nějaký takový peklo. Mě za to laglo. Jo, dobrý už. Tak já jedu týden někam. Já taky. A doufám, že zase o všechno přijdu. Je. Yeah. Já stojím. Bacha, jsou tu díry. Ten trojuhelník je mi povědomý. Tak počkat. Vlnu, máš vlnu? No. Tady na schvál děravý, já to radši zacpu, protože nebudu nic riskovat. Přišli jsme už o všechno. A teď zjistíme, že to železo, co bylo tam na té mapě, bylo jediný železo na celý mapě. Ej, já mám pocit, že zatím je voda. A je to ten... jak bych to řekl, tam jsou ty vysoké věže. Myslíš? No. Koleje, tlačítka a cihly. Že tady, já si schovám jabko. Schovám si šípy. Uděláme tady nějak ty koleje, ať to tady... Co to je? No, to je jedno, teď nepotřebujeme naspátek, takže to budeme dělat někdy až to. My můžeme někam jít? To je bedrock všude, že jo? Tady svítí sluníčko na monitor, na to nevidím. No... Zatím bude voda. Aha, zatím je voda. Už nemůžu nahoru líst. Aha. Nebude. Pomoc. Jako co tady? Jo, počkej, to jsou vysoké věže. No, jsem to říkal. Aha. A ta voda je všude jako, nebo? No. Jenom kousek, protože ona teče z vrchu. Ježiš, já se topím. Dobrý. No já už jsem zas třeba venku teďka. Jo, já už jsem vylez taky. A tamhle tlačítko. Ne, není, to je díra. Wow. Ne, tady zase nebude žádný materiál. Pojď tady ke mně, hele. Tu je cesta. Cesta z města. Wow, mám zahučel. Proč to děláš takhle? Tady pojď, hele, vpravo nad tebou jsem. Vylez. To děláš moc složitý. Spadneš, protože jsi... málo inteligentní. Ne! No, tak zkusy. Já půl hodiny natáčet. Co?
Musí 3,5 hodiny natáčet. Ne, to bylo na to zombíka, jakože je málo inteligentní. Ale... já nevím, jak dál. Půjdem prostě rovně. A tam je skeleton a tam je díra. Ano jo. A tu je ghast a tam je díra. A tady se mi nelíbí. Proč tu zase nic není? Ahoj. Achievement! Ustý. Jsem ti dal? Dal mi nějaký achievement Ghastier, nebo tak něco. Ale jako, co jako tady? Kristováno. No to, co jsme si to zase vybrali? Boží. No jenom umři. Omg, co to zase tady je? Hele, musíme si udělat postel. To je fakt, uděláme ji tady. Tady se mi líbí. Jedna vlna, tu vezmu. Já mám vln až moc, ale nemám ani jedno dřevo. Je, ten je roztomilej. Uděláme si tu domeček. Když jsem tu, tak to sklidím. Sadím nové. Novou úrodu. Dám se jim tady. Takhle. Tak. Takhle. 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 Tak. A máme domeček. Hezčí domeček bych nikdy nepostavil. Ani nikdo jiný. Protože tenhle je úplně nejhezčí. Mám bloky, mám. Toto jo, ty prašivko skeletonská. Tam jsou dva spawnery. A nám se nedá dostat. Na ten nahoře. A víc, když je naproti skeleton. Tyho, jsou oni zdraví? Tady mě takhle mlátí, já jsem tak hodnej. Lukasi, nemáme co, abych tam sundal toho skeletona blbýho. Nemáme, no. Je, tak tamhle bude CDčko, tam je totiž něco nahoře. Myslíš, že tu jsou i nějaký schovaný bedny? Já o tom docela pochybuju. To by teď nezda. A proč vůbec nevylezeme úplně nahoru? No, protože já jsem umřel a musím se k tobě dostat. Jo, ale že můžeme vylézt tamhle jedna věž úplně jako že nahoře, takže bychom lezli úplně od zhora prostě... Je tam nějaké dřevo k dispozici? Ne. Vůbec jo. Ne. Možná tam na tom... Tamhle je něco, hele, tam jdu. Musím se podívat po nějakém dřevě. Já jsem našel takovej bedrochovej ostrůvek, jako, ale nevidím na něj nahoru. Nevím, co tam je. Jú, nemám vodu.
Už tam budu a nevím, co tam je. A to je, počkej, to, ne, jo, to nepatří k tomu, to je nad tím zase něco. Creeper, běž, běž. Aha, já jsem našel... Jo, tak je tu dřevo, dalo by se říct. Počkej, ty jsi ze dřevem tady stavil ten mostek a jsou tu akorát tři? Jak se tak dívám? Ne, já mám dřevo, já jsem našel biom. Když vypluješ tou vodou, která tady je úplně nahoru. No. Tak je tu biom... Další dva. Je tu takovej stromovej, takovej pralesní. A rovnou je tu bedna. Asi. No, lag. Já tam vidím nějaký spawner. No prostě úplně nahoru po té vodě, jo? No nahoru po vodě a tam prostě mě už uvidíš. Jo, tamhle je bedna, ještě jsem se nevšiml. A tady je bedna, ne? Nebo není? Tady to vypadá tak zajímavě. O, oh, no tak tady bysme si mohli udělat nějakou farmu. Je tam hlína? Podívej se prosím tě do té bedny po tvojí levici. Je tamhle taky bedna, úplně vlevo na věži. Zhruba v tvojí vejšce. Aha. Nazběrej i toho hlínu, pokud bavíš moc. Jo. Tady je napsané, že tahle arena se jmenuje Valley of Rosa. A kolikátka to je? A je tu mapa, počkej, já jdu radši pryč, kdyby tam bylo ten tečko. Tak a je to. Na mapě je napsané 3. Takže area 3. Jo. Takže počkej. Nikam to je nějaký celý divný. My jsme z trojky říkám, přišli a trojka byla ta zimní. Myslím, že to je mapa jako část třetí. No ale tak proč by byla část třeba taková a area úplně jiná? Tady třeba na té mapě je podepsány Settlers. Settlers? To je dobrá hra, to jsem hrál. Já taky. Ježíš, ježíš, zabij toho skeletona. Já nemám nic, co bych ho zabil. Jau. A utíkej, kdo můžeš. A i kdo nemůžeš, všichni pryč. Tady už nic není. Já už jsem nahoře. Ale má to dřevo. Tamhle je truhla, vidím truhlu. A tady je možná něco. Já jdu za tebou a dej mi dřevo. Ať udělám postel. Uhu. A tady bude pěkně tma. Tady... Počkej, já si podívám. Dobrý. Tady bude pěkná tma, jo. Tady bych si udělal... Protože je tu světlo, takže tu farmu. Takže asi takhle. A asi takhle. Udělej jednu motičku, když tak. Počkej. Kde si vyspíme, tady? No, tady bych udělal house, home. Jo, počkej, ne, tam jsem chtěl udělat tu farmu. Aha. A tak můžeme se tu, no vlastně to je jedno. Co? Nic, nic. Bych udělal bednu. No. No, prostě zatím. Zatím jenom jednu. Ne. Takhle. Dal jsem, co dal? Co? Od nás, vzal jsem kosti, no. Semínka a meloun, z melounu uděláme semínka. Ale tu všechno dám. Zasadíme melouny nebo vít? Asi melouny, že? Melouny určitě.
nejlepší strava melouny. Rychle to roste. Aha, to tyčko ještě. Neudělal jsi, že ještě ten kopaček? Ne. Co to je? Motičku, no. Motičku. Motičko, tyčko. Hlína ukradnutí. Takže to uděláme takhle. Tak. Máš semínka udělaný? Jo. Počkej, to jsi nemusel, já tady přidám ještě jednu řadu. Tak vykopej tady ten, ať to máme trošku. No. Chtělo by to torčky. Jelikož dřeva je tu hodně. Jo, počkej, to jsem neměl dělat, tady musí být voda. I tady tak. Bude bublá voda, protože jsem něco blbě udělal. Vlastně, to co dělám, kdy ona ta voda došáhne až tam. Tak. Jo, prostě bez melounů by nebyl Final Fantasy. Kde máme postel? Ještě to sníš, ne? Takhle. Jo, to je šifmaré, jak ji mám dát, to je jedno. Tu někde, jak jsem postavil ten plac kamenej. To jsem moc takhle. Není noc. Škoda. Je, haha. To zležíš jak. No jo, je to nějaký bublí. No dobrý. Stačilo by. Mohli jsme si udělat dvě postele, aby jsme přečkávali noci, což znamená tuto noc. Udělej tady craft bednu tady do té díry. Ok, tady dám toto. Tady. Uděláme si dvě postele a budeme takhle přečkávat už konečně noci. Tak. Pojď si lehnout. Tak co? Děje se něco? Už. Jo, děje. Ale tady bude... Jo, skeleton. Hele, ale takhle, když se podíváš tamhle přímo rovně, tak tam to svítí. A takhle ještě mírně vlevo tam to taky svítí, tam budou truhly. A tamhle to taky svítí, tam je taky truhla. Ale tak. No, já potřebuji nějaký shooter, co udělám prostě klumpáž nebo něco. Já nemám vůbec nic. Shooter ti hodím tady. Kde seš? Už to máš u sebe. Jo, dobrý. Tak. Nějaké jídlo. Počkej, ty už tu nemáš melouny, koukám, tak já tam dám 1, 2, 3. Tak, jídlo mám. Tady mě suší ta liána, takže jí zbořím. Jo. Co dál? Seno, máme seno dokonce. Já tady proměním tu hlínu za... Proměním hlínu za kámen. Něco mě zabíjí. Zap to. Šestinohý, osmi očí. Creeper. To
že to radši obestavím, protože nehodlám přijít o postel. A pozor. Up. Pec nemáme. Jsem chtěl tohleto, toto, dobrý, tak. Nemáme pec, můžeš nějakou udělat? Počkej, já to dosadím tady. Ale máme první pěkný baráček. Jakž takž. A, hlínu mám. Creeper dezertuje. Tak ne. Možná to obchází. Pec tady. No, jenom si tam bouchni ve vodě. Já chci, nemám dřevo, počkej, a nemám sekerku. Potřebuju... sekerku. Aha, já si neudělám ani sekerku, jo, udělám. Jdu natěžit dříví. No co je? Když tak máš tam nějaký dřevo na vypálení uhlí, protože tady bude potřeba torček, tyjo, hodně. Ne. Tak já natěžím. Tak. Natěžím. Tak. A konečně tu máme nějaký bedny taky. Takže snad v nich najdeme hezké věci. A bylo by dobrý, kdyby tam bylo brnění a po mně zombík. A já jsem si neudělal meč. Já mám dva. Tak si jdem udělat. Tak. A teď mi drobne železné, to by bylo super. Ne. No, to by bylo pěkné. Já jsem naagroval na... takhle to na... dej si. Tak blízko. Co se stalo? Creeper se tu prostě zpoza rohu na mě čekal. Ah. Pet. Ty nebo on? Jo, dobrý. To normálně i to... to schnilý, osolený maso dává normálně víc než... než meloun. Co to je? Kde se tady vzal? Třeba jen torčky. Torčky, tyčky... dětičky. Tady všechno bude. Už nám vyrostly melouny. No věda. Jo, dobrý, tady je stromů dost, bude hodně torček. Tady něco je? Není? Je? Není? Není? Creeper tu je, ale neumí skákat, protože je hloupej. A jde po mně další a já to osvětlím a uteču. Hele, tady jsem něco našel. Tady hned je nějaká velká věž. To asi vede tam na ten vršek.
Já jsem tam okolo osvětlil. Nikdo by nám sem neměl líst, pravděpodobně. Ještě tady. Z téhle strany. Tak. Tady. Kdo? Uhlí. Uhlí, torčky, dřevíčka, tyčky. Mám 32 těchto svítících lampiček, tyček, torček. A chtělo by to luk. Jo, já můžu udělat možná luk. Možná dropneš. Já ho můžu udělat. Ale nemáme ani jeden šíp. Ne, to právě mám, ale nemáme šíp. Máš nějakej? Ne. Pojď mi když tak prosím tě dřevo jedno aspoň. Ježiš, já jsem myslel, že jsi skeleton. Pojď mi dřevo. Nemám, já jsem ho teďka odezdal to, do druhé jsem ho dal. Aha. A že hlavně, že jsem tam lesa neviděl jsem ho. Jsem nějakej slepý. Co tamhle, tamhle bude truhla. Takových truhel tady. Tyčky, luk a stringy. Máme luk. Dál nevím. Dál tu je uhlí. Takhle. Našel jste dřevo? Jo, tu dost, to je v pohodě. Takhle. Vlny tady máme na další dvě postele. Co to, půjdem prozkoumat ty bedny asi, ne? Já si tady uklidím jabko, takový ty věci, co nechci. No, jasně. Kde dělám ten ostrůvek? Kde jsem vzal 64 plotů? Jsem to zase někde ukradl a nevím kde. Nějaký bloky, písek si radši vemu na nějaký zase zasypávání. Očička. Kostičku, nechci, tyčky, taky nechci. To vypadá, že to žádný ostrůvek nebyl vůbec nikdy. Jaký ostrůvek? No to jsem rozkoupal, jak to vypadá, že tam vůbec nikdy nebyl ani. Už jdu. Hodím ti půlku torček. O kterou se za 5 minut přijdem. Mám meč, mám luk. Luk si radši vemu, kdyby náhodou padly nějaký šipy. A šel bych takhle rovně, anebo možná... Tam ne, tam je moc červených očí. Tamhle je bedna. Půjdem do toho velkého, ne? Jseš. V tom velkým, tam podle mě bude něco velkýho. Já bych nejdřív rozkoumal ty bedny, ať máme nějaký ty, víš, takhle jako... Aha, tak se rozdělíme, ne? Ne, to ne, radši. Ano. Tak jdem sem. A tamhle je skeleton, tak na něj musíme naběhnout. Nevím. Ne. Tak jak bude střílet po tobě, tak je to dobré. Dobrý. Kryju tě torčkama. Já se schovám, ať přijde co nejbliž. Už je tu. Hele, já našel CDčko. Že? No. Tamhle, nahoře. To nemusí být vůbec. Bacha, creeper. Tu je selek, ne. A proč by ne, když tam je normálně bedrock. No ale to neznamená, že tam je cedlo. Tak vždycky je ve vzduchu takhle debilně. No tak. Ta se mi nezdá. Má
máš dostatek bloků, že bychom prostě nahoru jenom tak po blokách vyskakali? Cože? Až se skopali dolů? Myslíš, že jako... To tam... Tak... Naskáčou na... No, no zkusíme, no. Tak já budu počkej. Stavit pod sebe. Kolik to nejde. Musíš bokem. A tak ať se neobjevíš přímo pod tím. No tak si to když tak posunu. Když tak mě tam haš torčky, jako na tu, ať je to osvětlený. Jo. A tady bude sklet, on nás zabije mě. Nebo Enderman, a schodí mě. Já si myslím, že tam bude, nebo já nevím. To bylo nějak trošku moc rychle, si mám. Jo no, je tam, jsou spawnery, takže radši rychle, než jich tady bude hodně. Nějaký zombie spawner. Tak ne. Tak jsem si to jenom myslel. Ale je tu výbava. Tak je ber a ani se nedívej na ní. Pořád. Já uteču, to je nějak moc dobrá výbava. Teď nespadni, ale... Počkej, není tam ještě něco? Já jsem se nepodíval. Nevypadá to. Obelstili jsme několik spawnerů, tady koukám, tamhle jeden, tamhle druhej. Už lezu dolů. A. Já vůbec nevím, kdy jsme začali natáčet. A takže. No máme výbavu, bylo tam lopata, sekera... Iron? Ne, gold. Ale voenchantovaný, zase takový ty protect, projektil a tohle. No. Pojď pryč a jdu domů. No už jdu. Ale já jsem si fakt myslel, že tam bude CDčko, protože to tak vypadalo. Vždycky takhle ve vzduchu, ten bedrock a okolo obsidian. Teda ono je to u těch normálních beden, ale jakoby tyhle ty jsou vždycky ve vzduchu. Melouny, další a ještě jedny. A ještě další vyrost. Co ti dám? Dám ti půlku vybavení. Boty a helma a kalhoty a brnění dávají stejný, jakoby to? No, ono to má dokonce unbreaking, to brnění. No tak já nevím, já ti hodím jakoby půlku, jakoby takhle. A sobě dám takhle. Dalo mi to celkem 3. Mě 2,5. Aha, tak asi ne, ti šipy. Dává něco míň. Co? Šipy. Super. Jenom 4, ale. A dal tu je. Co chceš? Meč? Lopatu? Nebo sekerku? Krumpač. Co tu není? Sekeru. Sekeru. Unbreaking 10 na tu lopatu. Já tu lopatu tady uklidím, to nebudeme asi používat nikdo. Jako zatím teda. Mám ultrameč. Knok. Tyjo, to ne. Nesmím o to přijít. Jestli o to přijdu, tak nehraju. Vlevo jde sem ten bubak. Jeden nějaký. Jaký bubák? No ten, co jde za tebou. A proč jde za mnou? Tyjo, to je meč, tyjo. A on nevydrží nic. Za chvíli rozbije. Tyjo. Jdeme prozkoumat bedny teda, co jsem říkal dámhle rovně. Ale to tady už stavím, nebo to je takové nedodělané. Jo. Tady nechám vchod, dejme tomu.
Počkat, já to teda teďko na chvíli stopnu, podívám se, kolik máme nahranýho. A pak tady budem teda za chvíli zpátky. Ale. No. Takže my jsme zpátky. A máme nahráno něco okolo 35 minut, takže ještě máme tak půl hodinku až, teda 20 minut až půl hodinku. A jdeme si pro truhly někam. A budu teda osvětlovat, co se dá. Kdy byla truhla tady nade mnou, ne? Nevím, nevím. Jde po mně zombiák, já se ho bojím. No to je dobrý, ty jsi tam udělal schody a já musím já. Jo, to je to, dobrý, to je já. Počkej, tady nic není. Nic není, to je zrada. Proč jsou tady ty ostrůvky? Hele, tam jsou dýně. Kde? Naproti. No taky nic není na tom. Proč tu nic není? Vydej to. Dobrej už. Můj krumpáč. A máme další. Když to neplatí, tady jsou ostrovy a nic z nich není. Oni podváděj. Potřebujeme dýně na něco. Kromě toho, že je vlastně na nic nepotřebujeme. Au. Ale já ho odpalkuju. Torčku, nevidím tu. Co, buk? Pojď, pojď, pojď. Tyhle, jsem se nespadnil. On za tebou leze, bacha, je po něm. Mám ultra silný meč, který moc dlouho nevydrží. Ale konečně mám něco. Tyjo, takhle si to vemeš. Půlka lidí si říká, je, to jsou lamky, tyjo, oni furt umírají, oni nic nemají. A zase druhá půlka si bude říkat, tyjo, ty jsou dobrý, oni dohráli Final Fantasy s dřevěnejma a kamenejma věcma. Nebo dohráli, hrajou zatím. Ale si to rovná. Máme dvě dívka. Je paráda. Můžeš mi říct, kde já jsem viděl tu bednu? Asi tady nade mnou. Hele, jdu u mě nahoru. No, tak tady v tomhle ostrovku nic není. Truhla. Co znamená hallway? Hallway. Herdy? Jakože pro lepší něco vidění. Aha, kompas, tak mi je to jasný. Čemu je tohle? Ale k čemu je to? Vač. Jsou nějaký hodiny, nebo co to je? Nevím. Jmenuje se to vač. No je tu napsaný pro lepší něco vidění. Nevím, co je hallway. Prostě, aby jsme se asi líp mohli orientovat. A kde je další truhla? Další truhla... Je. Přímo jak jdeš, ty, no jakoby za tebou, ještě. Bacha na ty TNTčka, protože s tím už máme špatné zkušenosti. Slepice. Mrtvá slepice. Mrtvá slepice, KFC slepice. Tady mám další truhlu. A máme tady luk. Ne, mně se to seklo. Mně se to seklo. Jedna. Mám luk power 1 a 2 staky šípů. A zase se mi to seklo. Ne. A 3 chleby.
truhlu beru sebou. Jo, po tak dlouhý době si můžu zastřílet z luku. Tady. Jak jsi mi dal... Ty jsi mi dal docela hodně šípů. Více torček, více torček. Kde byla ta bedna, kde jsem ji zase viděl? A ještě něco tam bylo, co jsi říkal, luky, teda luk, šípy? Leby tři. Jo, to jsem měl taky. Jo. Tu je bedna. Jak se mi to tu laguje? Ne, protože ta bedna zrovna tady. Sakra, jsem malým spadl. Co tu píšou? Nic. Kůže! Máme ledr, ledr věci, si můžeme udělat. Našel jsem stack kůže. A zase se mi to seklo, doufám, že zase bude out of memory. Nesekej! Ach jo, mě to strašně seká. Ty, já jsem obklíčen creeperama, ale masivně. Úplně takových creeperů a všeho na mě jde. Že to tady musím osvětlit ještě víc. To je strašně málo světla, au. Ale už vydržím, už to cítím, tyjo, proti tomu, jak jsme furt běhali beze všeho. Ne, buk. A teď mě to spadne. Ach jo. No já se omlouvám, mě to zase vypadlo, ale... Nevím, co s tím. Musím prostě počkat do dalšího peče. No, pokud byste někdo měli nějaký nápad, jako co s tím udělat, tak budu fakt moc rád, ale... Tohle to už mě deptá. Hele, já jdu tady domů, vycraftím tam ledr věci, co nemám já a co nemáš ty, jako ten zbytek. Je, ty jsi to tady zabarikádoval, nějak já se tam mám dostat. Nebo tu jsou dveře někde? No, udělal na boku. Jo, tady. Takže co? No vlastně všechno. Helmu. Boty. Brnko. Teda kalhoty nejdřív. Brnko. Tak. Aspoň už máme v zásobě i ledr věcí. Přidá jenom půlku, ale lepší než nic. Tohle mi ukazuje home, to nepotřebuju, ten najdu stejně. Nebo home, ten. Postel. Další truhla. Nůžky, 4 vařené ryby a půl staku šip. Já jdu někam zase úplně mimo. Město tu nepřipadá tak moc velký. A přijde mi to docela i dost hodně jednoduchý, zatím, oproti tomu ostatnímu. Co tu je? Je tam něco? Není? Já jsem si udělal nějak... Nenašel s náhodou torčky, viď?
Ne. Našel jsem spawner, který jsem zničil. No. Ale to je taky bezvýznamný. Já tu mám, co po... Jo, tady je. Je, už se mi to zase seká. Tak jsem asi zakřik to, že je to tady moc jednoduchý. Oh my god. Nesekej se už. Už mě to štve. Poprčit. Teď si musím utřít monitor. Samozřejmě, já mám si... Kandu, utřít ruku. Samozřejmě ne jenom monitor, ale celý pokoj, že jo. Tak nemusím malovat. Nevěřím tomu, že to byl jenom jeden spawner, to se... Nevím kam jít, ale tamhle to svítí, jdu tam. Oni asi to... všechny truhly jsou osvícený, viď? Pokud to svítí, tak se tam třeba byl. Tam, žuchnu. Teď můžete, jo, oni jsou dva. Byl jsem. Ne, to není. Vyborně. A torčky došly. Aha, ale. Mě taky. Když tak, jestli si budeš vracet, tak tam ulož takový ty... Co to je tohleto, jako milion skeletonů, nebo co? Kde to svítilo, jo, tamhle. A tamhle to svítí. Na stromě. A tamhle taky na tom stromě. Je to možné, že já už jsem dával torčky, že všude. A to je vyloženě na stromě, na tom velkým, na nahoře. Spawner. To nebylo hezký od tebe, creepre. No jasně, že jsem našel spawner tady dole. Já taky, já našel dva. A no. Druhý pod spodním. Pane mi, ale... Nějako. No, jenom dva tu asi jsou. Tak, jump. Tyjo. Ty hnusák. Ty bude i v rohách, já jsem... Hele, další spawner. A tady bude ještě jeden, určitě do čtyř. Ne. Tři spawnery jsem tu měl. Creeperů. Pod bednou. Která... Je tu ta bedna? Joj, oni jsou... Nade mnou celou dobu dva spawnery. Au. Oni mě tady šikanujou. S nima nebavím. Ty taky. Když oni podvádí, já jim nic nedělám. Ale teď se musím vlastně odsud dostat. Tak to jo, do... Co je? 165, 708. Co se stalo? Oni mě ustřeleli k smrti. 65. Je to tamhle to svítilo na tom stromě, já se jdu podívat na svítící strom. No to jo, teď mě tady zabijou určitě. Já musím na to světlo tam. Ne, oni mě to zabijou. No možná ne, naštěstí jenom... Tamhle to svítí, já tam chci. No jo, našel jsem jinak 3 stejky a 6 chlebů. Uhu.
O, takový lag, jaký jsi. Mně se hrne banda zombí. Umři už. Nesekej se. Takový dlouhý lag, co se stalo? Super. Ne. Mně se to hrozně seká, ale úplně hrozně. Vůbec nevím, co s tím je. Tyjo, teď je po mně asi. Uf. To jsem měl štěstí, to mě to laglo a zrovna na místě, kde po mně šli tři creepři. No. Ne, proč se mě to ale... Bacha, jde za tebou armáda. A mě se to úplně šíleně seká, vůbec nevím. Je to, se to lagne a mi to jakoby portlo. Velký kus pryč. No to je možná tím, že držím furt dopředu, že jo? Tady u mě svítí. No. Zas. No nevím, na tom stromě něco svítí. Aha, tady je torčka. Jedna. Ono tu nic není. Tak, boží. Lagu, to je paráda. Přišel si o brnění? Už to asi jde spadlo. Škoda, no. Ještě máme tak 5-10 minut, no. Ale pěkný věci si říkal. A ten meč, o něj už přijdu za chvíli, on skoro nic nevydrží. No zase v lagu, tak co to je? A tobě to taky laguje? No ale strašně. No mě se jako chvíle, zmrzne úplně jako komp, no, prostě to celý zasekne. A teď se mi to zaseklo. Ty já nevím kam. Nevím kam mám jít, já půjdu podol světla, protože za chvilku určitě bude den a oni sem nepůjdou. A vrátím se do baráčku. Neumřel jsi? Ne, ne. Že? Tak já jsem našel potom svoje věci. Jo, jsou tam ještě, jo? No hodně. To je zákon schopnosti, když člověk něco hledá, tak to nenajde. jak už jsem to vzdal víceméně, jsem to teďka našel. Já tu ještě mám furt ty tvoje brnění. Ty ledrový. Teď se musím někam schovat a oblec se. Teď se vracím a já bych se chtěl podívat tamhle do té bedny ještě. V tom druhém biomu, tyjo. Ona je tady kousek. Tak. Se vračem. A i vajíčku mám. Dáme sem, krůčem. Hle, já se tamhle... Nebo tam není bedna? Jo, je. Já se tamhle podívám jenom do jedné bedny, mě zajímá, co tam je. Doufám, že to nevybouchne, když tak rychle uteču, hodně rychle. Jestli to bouchne, tak jsem za sebou všechno přišel. Jsem se bugl. A tady mám nějakou cedulku. A co píšou? Zjistím, co tam je. Takže tam musím odstranit. To je zombie a už jde po mně. Tak pojď, pojď. Máš. A zadarmo. Uhnul. Já pokakal. Dobrý.
sem nemůžeš pavouku. Nejsi Spider-Man, aby si střelil mapa, na pavučinu. Mapa je tam a zdrhám, kdyby zase to chtělo bouchat. Ty mám za zlák. Ne, doufám, že... No. Ale to je zvláštní. To vypadá, jak kdybych se lagnul pouze já. Ten creeper prostě by šel furt dopředu. To je, jak kdybych se ve hře jenom zastavil. Našel jsem Potion of Regeneration. Mapa dvojka. Kde my máme domeček? Někde tamhle. Mapa dvě, jo. Tak už máme několik map všude po celém vinylu rozmístěný, tyjo. Jsme je našli a nebrali sebou. Jo, tamhle je náš baráček. Kde teď jsi? Kde teď jsi? No, těžko říct. Někde na kraju. Minus 120, minus 770. Jo, to jsi jako by na druhé straně. Je, zase se mi to seklo. Mě to vždycky skočí na jedno FPSko a... Ovečka, ale tu na nic nepotřebujeme. Odle uklidím, lopuchy, počkat, lopuchy tady můžu dát. Odle uklidím, konečně máme nějaký pořádný věci, no. Takhle štěrk, hlína, kosti, tyčky, šípů už mám taky hodně. Jo, no. Zadchojí, to se nedělá. Co? Jsem se náhodně otočil a tam už creeper pěkně potichu za mnou. Torčky jsem si neudělal, já věděl, že jsem něco chtěl. Takhle. Tady to dřevo vlastně potřebujeme snad jenom na torčky, co? Víceméně. Vlastně jako co s ním jinak, no. No ty nástroje kamenný už máme. Vlastně i zlatý nějaký, když ta lopata. Proč zrovna lopata? Sekeru ještě pochopím, ale lopata. Zase se mi to seklo. Už nevím, co tomu hrabe. Tyčky. 8 potřebuju. 4. 4 torčky. Ještě další 4. Možná tohle nejsou dva biomy, možná... Sakra. Zase... Ale co tomu je? Já tomu nerozumím, ono se to zase úplně zaseklo, úplně to celý zmrzlo. Zrovna takový pěkný díl, tyjo, a on takhle se bude na schvál sekat. No, to je zákon schválnosti. Jo, no. Ještě jednu torčku. Teda uhlí. Tak. Ale ty ledrověci ti tady nechám v bedně. Mhm. Je tam čestka a boty. A jdu se vydat někam směrem doprava od toho našeho baráku, protože tam je taky truhla. Tam se ještě nebyl, ne? Já už ne, já jsem zatím byl jen dvě. Já snad tři mám dojem. Ale takový jako náprd. Co to bouchlo? Kde se vzal tady?
Enderman. Nemám je rád. Nemám rád Endermany. Ani pavoučí oči. Tamhle by něco mohlo být. Hele, ten strom je ve vzduchu. Mám tu lítací strom, buk. A chci truhlu a truhla je tamhle a tamhle a tamhle, tak to je pěkný. Já našel snad 4 truhly, pokud teda je... Jo, fakt že jo. Ale to je moc podezřelý. Aha. Normálně ale vedle sebe, fakt že jo, tyjo, tady je 10 bloků, 20 bloků mezera. A jsou tu jenom sloupy takový. Ale je tam Enderman a já ho nesnáším. Já našel krávu. Ale jenom jednu. Vedna. Další kůže, uhlí, spousta šípů a jeden chleba. Věž číslo 2. Jdu tam. Ne, on mi schodil. Enderman. Teď za mnou stojí creeper a zabijím. Tak ne. To, co fakt teďko nechci potkat, je Enderman. Je to rybíka. Ty máš tak rád. Co? Ty máš tak rád. No, to je úplně to nejhorší, tyjo, ty. Naběhne. A jsem mrtvej. Potion of Regeneration. A kde byla ta třetí? Hele, já jsem u tebe. Jakoby za tebou. A tamhle ty bedny si prozkoumal, co je před tebou ta věž? Tam to svítí? Ne, protože tam je strašně moc těch letonů. Tak se jde odstřelovat. Headshot. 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 A další headshot. A pavoučí headshot. Jak to, že je zabijím tyho na dvě rány? Tak jednoduchý. No má by to mělo být na tři, ne? Pod sebou máš dva. Tak dívám. Co mám nad sebou? Pod tebou. Ahoj. Já můžu. 10, 6, 10. Aha, a je po nich. Tady bude možná spawner. Asi určitě. On mě schodil, kde je? Kdo to byl? Přiznejte se. Tak tu nic není. Ale... Ale jediný co vím, že už zase máme natočenou hodinu. A tenhle ten díl myslím, že je hodně pěkný. Jako mě osobně se to teďko líbilo. Takový, už jsme konečně našli věci, tyjo. A konečně něco. Ach jo. Takže bych to asi ukončil. Jakýže díl? 8. Já už to zase nepamatuju. A teď mě to zase zamrzlo, takže tohle to bude ultra dobrý díl, zalagovaný. A my se zase uvidíme někdy příště. Tak se mějte a budeme se na vás těšit. Dávejte odběry, lajky.
komenty. A případně napište teda, co by se mělo změnit, jo? Tak se mějte a ahoj. Čau.